Teď trenérem je Marek Zadina. Dokážete si, pánové, představit, že tam zůstane, nebo Pardubice budou pořád hledat náhradu? Co si myslíš, Jirko, expert O2 TV Sport? Já si myslím, že tam zůstane, tak i pro něj to nemůže být jednoduchá situace, když odvolají vlastně tvýho jako nadřízeného, dejme tomu, jako hlavního trenéra. A ty tam jako jediný z toho týmu vlastně trenérského zůstáváš. Tak to taky není úplně jednoduchá situace, jak pro něj, tak pro hráče. Ale jako pro mě to bylo zajímavý, kdy vlastně oni jeli do Varu, prohrávali 3-0, otočili utkání, že jo, a teďkon znova zase, teďkon poslední zápas taky otáčeli. Včera v Budějovicích, otočili, vyhráli 3-2, jestli se nepletu. Ty jsi tam byl, takže bys to měl vědět úplně. Takže jo, takže tam tady se ukáže i ta síla, jo. Pod tím novým trenérem mě zajímalo, jestli vlastně oni ustoupí trošičku toho systému, který on tam nastavil, trenér Varda. Možná to vypadalo tak, že odstoupili chvilku v těch Karlových Varech, ale pak najednou na to rychle navázali a zase to byl ten silný tým, který dokázal hned vyhrát. A tady znovu otočili, ukázali tu sílu toho týmu a tam je hlavně důležitý ten tým, ta schopnost toho týmu. A když takhle makají, jak jsme říkali, že ty kluci táhnou za jeden pro vás, i byť je to našlapaný tým, že někteří kluci můžou být uražený, že tolik nehrajou, nebo nemají takový ice time jako ten tvůj spoluhráč, tak zatím jim to funguje, zatím tam nevidíš nikde hořkost mezi těma spoluhráčema a to si myslím, že zatím je dělá obrovsky silným týmem a největším asi adeptem na ten titul.